Kdybych měl Billy Jens charakterizovat třemi slovy, tak je to rychlost, spolehlivost a kreativita. V LifeSportu vedu Business Intelligence oddělení a zabýváme se především vyhodnocování chování uživatelů v našich aplikacích, na našich webových stránkách. Také děláme výzkum trhu a sledujeme nebo děláme takzvaný competitive intelligence, to znamená, děláme si přehled o tom, co naše konkurence v jednotlivých částech světa dělá. V minulosti jsme se soustředili především na webovou analytiku, nicméně v určité zralosti té firmy nám samotné Google Analytics nestačily a potřebovali jsme zpracovávat ta surová data, která z nich dostaneme. A tato surová data jsou velké objemy dat, můžeme si představit, každý den nám přeteče zhruba 2 terabajty dat, což je zhruba 2 miliardy řádků. A potřebovali jsme k tomu nástroj, který nám s tou analytickou částí pomůže, což je právě Tableau. Tableau jsme si vybrali právě proto, že je to zřejmě jeden z nejlepších nebo nejlepší analytický a vizualizační nástroj na světě, v kterém vlastně dokážete velmi jednoduše a rychle dělat explorace dat, vizualizace a můžete být neomezeně kreativní v tom, jaké dokážete dělat vizualizace, což vám jiné nástroje často nenabídnou a jste svázáni tím, co máte předdefinované v možnostích právě té vizualizace. V tom je Tableau z mého pohledu asi nejlepší nástroj, který na tom trhu je. Jedním z hlavních důvodů, proč vlastně s Billy Jens spolupracujeme, je to, že jako jedni z mála v České republice umí pracovat s oběma technologiemi, které my aktuálně využíváme, a to je právě Tableau a Google Cloud. Takových firm z mé zkušenosti není mnoho, které by uměly pomoci nejenom s implementací toho Tableau serveru, ale zároveň vlastně nám pomohly se i naučit tu technologii toho Tabla, protože přece jenom to vyžaduje nějaký specifický skill. Krom toho, že nám Billy Jens dneska pomáhá s nějakým DevOps kolem toho Tableau serveru a obecně s tím Tablem, tak dost často konzultujeme právě i to, jak některé věci třeba zvizualizovat nebo jak to technologicky provést, protože přece jenom my máme velký objem dat. A tak, aby jsme to na konci mohli uživateli zobrazit a mohl to používat rychle a fungovalo mu to, nemusel čekat, až se mu ten dashboard bude načítat minuty, tak musíme to i optimalizovat. To znamená, často řešíme jakoby tu performance a optimalizaci. Nás v rámci budoucí spolupráce zajímají právě témata kolem data governance a obecně je to asi i další škálování toho serveru, protože my jako firma také rosteme, přibývá nám uživatelů, uživatelé jsou náročnější, naše data jsou komplexnější, takže i my potřebujeme trošku poladit ten Tableau server a určitě v budoucnosti bychom rádi, protože já dneska cítím, že my z té technologie nedostáváme to, co bychom úplně chtěli a když se o tom často bavíme právě s lidmi z Billy Jens, tak víme, že ta technologie umožňuje spoustu dalších šikovných věcí, které aktuálně používám buď velmi zřídka, anebo vůbec. Největší přínos spatřujeme ve spolupráci s Billy Jens právě v tom, že nemusíme mít vlastní interní tým, který by se musel starat o ten Tableau server, musel toto řešit. Ale ono to není jenom o tom Tableau serveru. Je to právě o tom, že s nimi řešíme vizualizace, governance, různou performance, obecně i nějaký analytický přístup k těm věcem, práci s daty. A my můžeme takhle právě řešit různá témata v různé době, ale právě s jedním partnerem, což nám vlastně dává jakoby ten rámec, tu jistotu, že víme, jak ta spolupráce funguje, jakou má kvalitu, že dostaneme ty věci včas, je tam dobrá komunikace, takže to jsou ty hlavní důvody.